Budu hrát hru, která se jmenuje Arc de Lat Collection Arc Arena Monster Tournament na PlayStation. Zajímavý název. Má to několik dílů, tohle je úplně první, který má nejméně mega. Teď nevím, kolik, jestli 70 a ostatní mají 300 asi. Takže to bude nějaká začátečnická věc asi. Musím si připravit kameru, kterou bych měl si posunout asi. To vypadá hezky. A jde to pro dva hráče, takže nebude to doufám bojovka. Tak dáme si pro jednoho. Ale jako arena a turnaj to dává docela smysl, že by to byla bojovka. Tohle už je divnější. Vypadá nějakou delší hru, že chtějí, abych si tady vytvořil pozici hned na začátku. Tak já si chci akce. Jakože si mám načíst, já jsem myslel, že si mám vytvořit. To je 7, takže cancel, protože žádnou nemám. No počkat. Ale já chci hrát. Co mi to tady, tohle to zase... Nechcete mi říct, že si mám načíst něco, bez čeho to normálně jinak nepůjde? No opravdu, že jo, já to nespustím. Já musím nejdřív někde v nějaký jiný verzi, nějaký jiný hře. Něco nahrát, tady si to teprve loadnout. No a pak pokračovat. No takže tohle zase nespustím, ale já to udělám jinak. Já na to vyzreju, já tohle to vypnu. A spustím tu jinou verzi, protože tady máme tenhle ten turnaj, 73 mega, ale pak jsou tam normální Arc de Lat Collection, pomlčka Art de Lat. A potom ještě dvojka a ještě trojka, která už je na dvou CDčkách. A ještě něco dalšího. Jak to vyráběli. Takže já vezmu první díl a ten spustím, tam si vytvořím nějakou pozici a tu si potom načtu tady v tom speciálním. Takže já jdu spustit Arc de Lat Collection Arc de Lat. Uvidíme, co to udělá. Bude to chvíli trvat. Už to je. Už to svští. Takže konečně se snad dostanu k nějaký hře. Předpokládám, že tohle bude jiná hra. Tady budu si vyrábět nebo levelovat nějaký bojovníky a tam v té hře tam si je jenom načtu a nevím, co s nima budu dělat. Ale tohle se mi nezdá. Už mám druhou hru, která je ořízlá takhle vlevo a to bude chyba u mě. Že to není normální už. Já jsem si myslel, že u té minulé hry to vypadá hezky. No ale co já budu dělat s tím oříznutým obrazem? Tohle to teda jako se mi vůbec nelíbí. Že by to bylo nějaký RPGčko. Z pohledu z hor... Oh. Tohle ale nebude ve hře. No bude. Jako vypadá to tak jako herně. Počkej, teďka nemůžu ladit v obráz, když tady na to koukám. Co to sakra je za věci? Mění perspektivu. Kukuru. To představuje různý bojovníky. To je nějaký koulař zase. Zkoulil je. Poko. Hezký kastrol má na hlavě. Je nějaká sakura. A vypadá jako chlap. Tož. Sakra, kolik jich tam je? Dědek.
To vypadá jak efekt z Golden Axu. Gogen. To je výrobce televizí. Nějaký mák? Vyrobil trola, nebo co? Hongara. Ale ten pořízlý obraz se mi ale opravdu vůbec nevidí. Nebude jako všechno jenom jedno tohleto video, kde mi to bude ukazovat všechny tyhle ty bojovníky. Bude to doufám hrát. Iga. Totiž mě potřebuji opravit ten obraz. To je hezký. Aha, já už vím proč. Ježišmarja. Když mám to v okno zasunutý kousek za obraz, tak ono se to ořízne. Je zajímavý. A když to takhle překreju jenom jiným oknem, tak to nevadí, ale za obrazem to vadí. Takže já si musím zase posunout kameru. Proč je nahoře ta modrá věc? To je nějaký kas. No, nová hra nebo pokračování? Samozřejmě nová hra. Tady budou zase keci, půlhodinový. Ach, ano. Konečně jsme tady. Odsaď dál musíme jít sami. Musím... Může chodit s nějakým bodyguardem. A kdyby to bylo s na černým pozadí, tohle se tak blbě čte. Nemusím opustit vesnici, můj domov. Jo, já si přeju, abych nemusel opustit moji vesnici, můj domov. Jo. Proč mi říká zlato? A kdo mi to říká? Major. A já jsem ten vepředu asi. Já bych to odmačkal. Tady čekám, že tady bude strašně moc keců. Nebude, no tak to jsem si mohl přečíst. Zkrátka opustil jsem vesnici a musím tam jít už sám dál. Už mě nikdo nepomůže a všechny musím sejmout. Zatím nehraju ještě. Nějaký intro asi. A ty všechny ty bojovníci, já jsem myslel, že si budu vybírat, koho si vemu, a oni to budou možná nepřátelé. Podle legendy oheň, sajonský oheň, byl pohřben pod touhle horou po 3000 let. Pokud jenom já pamatuju důvod toho pálení, jo, cože. Pokud bych si pamatoval, možná potom bych, nevím, něco s osudem, abych to se odmačkal. Abych radši hrál, než tady čet nějaký složitosti, kde se pak stejně dozvím, musíš tam jít a všechny zabít a zachránit svět. Sfouknul oheň. Divný. Jsem to rozbil, jsem volný, někoho jsem vypustil. To jsem nečekal. A začalo sněžit. Konec hry. Šel jsem, sfouknul jsem oheň a hotovo. Mise splněna. Sajonský oheň chránil všechny století. No, asi jo. A konečně, nebo to nás asi nechránil, ne? Nebo chránil ty parchanty? Nevím, někoho prostě chránil ten oheň. Každopádně já jsem ho sfouknul, tím jsem splnil misi a jdu domů. To mohl udělat i ten dědek, ne, nemusel mě tam posílat.
slyší nějaký hlasy. Ráno to všechno zapomene. Bude odpuštěno, zapomenuto. No co směje? Všechno jde dobře. Cože? Teď nevím, jestli to říkal jako sám sobě, jakože všechno jde dobře, zblbnul jsem ho. Nebo jakože se normálně upřímně raduje. První blizzard po 10 letech. No to je jako, že začalo sněžit po 10 letech, nebo co? Už chodím, nechodím, já si to nezahraju. Něco v bedně. Mám meč. Tátovo obrnění a meč mám v bedně. Musím najít způsob, jak zničím zámek. Jak zlomím zámek. Máma jde. Bouře zase přišla. Jako předtím. Pokud půjdu na kopec dneska večer, možná se naučím, možná zjistím, co se stalo tátovi. Táta zmizel před dlouhým časem. Musíš to přijmout. Arku. Já tomu nevěřím. Já nemůžu věřit, že umřel. Já jsem Ark. Se jmenuji Ark. Jsem konečně pochopil po půl hodině nehraní, že jsem Ark. Arku. Tady není žádný způsob zjistit, co se stalo s tím tátou, nebo co toho té noci. Já chci hrát, pro boha. Chci si říct, vylomím ten zámek, vemu si brnění, meč a půjdu hledat. Ona mi to odemkne, já jsem to chtěl řešit. Set let od té doby, co odešel. To začalo. Něco začalo, nebo teď to začalo. No já už jsem se zase v oblíku, všechno mám. Mě ta hra nenechá nic udělat. Já jsem ještě neudělal ani krok sám. To dělá všechno samo. Opravdu musíš jít. Počkám. Jo, to je jako, že to ukazuje, jak to bylo před 10 lety teďka. Aha, no, to nejsem já. Jsem si říkal, že vypadám nějak trošku jinak. Tak ona se ho ptá, jestli opravdu musí jít. A on říká, zlato, pokud by to šlo jinak, tak bych to nějak udělal. Budoucnost našeho světa závisí na téhle noci. Ale co Ark a já budu dělat, až odejdeš? Budete žít. On ví, že zhebne? On se jde obětovat někam? Budete žít, aby moje oběť za něco stála? By měla smysl? Ne, to se nemůže stát. Proč je musíš tak trápit? No dobře, musí někam jít a tam zhebne, ale... No, teď řekl, že za 10 let od téhle chvíle bude ta pečeť zlomená. To je to, jak jsem sfouknul ten oheň. No a něco se stane. Ježišmarja. 15 minut, já jsem ještě neudělal krok. Vždycky vás budu milovat s Bohem. Odešel, už se nikdy nevrátil, pak já jsem po 10 letech sfouknul oheň a teď si vemu ten jeho meč. No konečně už hraju. Meč a brnění. Já jsem oblíklej, nevím tam ještě něco. Takže by mi řekli nějaký ovládání. Nic. Žádný tlačítko teď nic nedělá. Se podívám tady do sudu. Tamhle co? Nic. Nikde nic. Tady je nějaký další. To jsou kamna. Kámen. Pár monstřích hlav.
cože? To je něco z monstří hlav. Zdej prošmejdím trošku. No, stejně se nebudem, musím mluvit s ní. No. Prosím tě, neboj se. Och, Arku, vem si tohle sebou. Kaiser Glow. Nějaký rukavice jsem dostal od ní. Oživovací tonik. Energetický jabko. Nebo ovoce. Nějakou vodu zakletou. Co mi to dala? Mé dítě. Och. No. Karu. Och, Joshua. Ochraňuj Arka. To bude nějaký bůh zase, ne? Tak. Protože nemám rukavice, mám holý ruce. To vidím. Opatruj se, matko. Tak teď už si nebudu hrát. Ježíš, už jsem zase tady. Tady mezi tím nasněžilo. No to nejsem já. Musím čekat. Bouře přišla po té, co jsem sfouknul plamen. Vím, že za to můžu já a musím zranění, poškození předtím, než se to zhorší. Musím to opravit, musím to vyřešit, než to bude horší. Než tady všichni zmrzneme asi. Zase tady nějaký keci, dobře, kukuru, hele, to tam ukazovalo, ne? 3000 let, plamen musí znovu být zapálen. Cože? Ne. Já jsem ho sfouknul. Dobře, tak jsem uhasil, no, nesfouknul. Nevíš ani, jaký nebezpečí tam číhá nahoře. Dobře. Když jsem tam byl, tam nic nebylo, tam byl kýbl zvohněn. Zase po 10 letech tady něco mele. Tak mám to zapálit, nebo to nemám zapálit? Jednou to mám uhasit, pak to mám zase zapálit. To nepůjde. Jak to, že tady není ten kýbl s tím ohněm? Pořád nehraju. Co to je? Kdo tam je? Nic tam není, to vidím, ne? A hele, nějaký drak? To seš ty, kdo porušil pečeť. Ty seš ten, kdo zabil mýho otce. Já jsem jich zabil hromady. A tvůj otec byl možná mezi nima. Ale pokud jsem ho sejmul, jeho smrt byla tak bezvýznamná, že si ho vůbec nepamatuju. Ale konec keců. Je čas na tvůj konec, chlapče. Chce mě zabít. Konec hry. To bylo moc lehký. A nemůže být ten, kdo mě osvobodil. Nebo vyvolal. Tak kde jinam? To jako už je po mně opravdu. Se zpamatuju, ne? No, víře. No, to byl poslední záchvěv. To nemůže být můj osud. Tady takhle zhebnout. No, asi tomu věř. Aspoň by to byl originální začátek hry. Ježišmarja, jak dlouhý to nebe bude. Tak dlouhý, až přestalo sněžit. A já tady furt ležím. Je
co mě vycucne, takový ufon. Vrací se mi síla. Vstávej, Arku. Kdo to mluví? Dával jsem pozor na sajonský oheň, který zadržoval Seal of the Ark. Já jsem taky Ark. Pečeť Arku. Zapal ten oheň zase, takže já můžu zase zapálit. Je to můj osud. Tady furt hasit a zapalovat ohně. Nechápu. Přesně tak, to jsou moje slova. O čem to mluvíš? Brzo to ti to vysvětlím, nazdar. Dostal jsem nějaký Power of Guardian. Furt něco dostávám a ještě nemůžu nic dělat. Už budu hrát. Nastavit vybavení. Ano. Konečně. Mám 4 sloty, jo. Tak na hlavu chci něco. Co to bylo? To jsou ty rukavice, já mám. Jenom rukavice. Můžu si je dát na hlavu. To asi jedno, kam to dám. A nic jiného nemám. A teď máma mi dávala různý věci sebou. Mám něco, ale to jsou asi staty. Počkat. Čtvereček byl level 1, házecí schopnost. Aha, já s tím mám házet. Trouhelník, je to korekt? To správný? Je. Tak, teďka já tady můžu něco dělat. Tady můžu někam jít. Takže já půjdu asi nahoru. Sem, zabiju tady toho slajma. Dělám možná krok ke mně. Útok. Čekat, útok. Nebo nějaká schopnost. Item menu. Tady mám ty věci. Jo, tady je to ovoce. A dole to hned vysvětluje, no, tak to je dobře. 60 HP mi to dá. To je nějaký shooter. 4 shooter. Zraní nepřítele, když ho hodím. Tady je ta voda. Vylečí jed. Tohle oživí mrtvolu. Dobře, co tady máme dál? Tady máme útok. Finish. Co když dám kolečko? Ability. Aha, ty schopnosti žádný nemám, dobře. A potom je tady útok a finish, jo. Takže dáme útok. Útok. Aha, já ho nemůžu dát asi, když nejsem u něj. Takže dám finish. Tak půjdu sem a dám finish. Ano, je to na kola. Teď oni jdou. Jaký velký. Se rozdělil. Těch tady je docela dost. Tak já jdu k němu a teďka dám útok. Zhrnul. Dobrý. Dostal jsem nějakou rostlinku. Se podívám. Může množej. A nebo jenom ty velký se rozdělujou. Byly ty item menu. A já bych chtěl tam ty staty. Tady to. Ne, počkat, to jsem nechtěl vlastně. Tohle je select. Vibrace, nechci, zvuk, rychlost textu, zvuky, kompenzace, ale já jsem chtěl tohle. A tady mám ten herb. 20 HP mě vylečí. Dobrý. Takže já jdu sem. To nikam jenom nevede. Sem, finish. Takže už se doufám rozmnožovat nebudou. To dělají jenom ty velký. Tak, zabít. Na 8, dá mi něco. Nic mi nedal. A to bude asi na dlouho, jak tak koukám teda. Sakra, my si opravdu... Jo, já můžu takhle nahoru vlastně. Zabít. Oni se množí i tyhle malý. Abych tady nebylo nekonečno, díky tomu, no.
nějaká jejich schopnost. Já myslel, že to byl jiný, ten rozmnožovací s tím sosákem. On když natáhne sosák, tak to je právě on, ten samej. Nerozdvojujte se. Tak. No, radši půjde jako ze spoda. Na mě neútočej. Level. A dostal jsem rostlinu, ale je nějakou schopnost. Nějaký ground něco. Jo. Zapálit podlahu. Láva útok. Level 1, manu 4, to chce, mám manu 7. Jo, já to na něj hodím. No počkat, asi takhle půjdu sem. Tak. Teďka. Execute. Na něj. Tak, zelený slimák. Jo, to je tohle, co tam bylo vidět, takže ono to opravdu ve hře. Sakra, to je velký na to, že je to level 1 nebo co to bylo. Tam je bedná, tu chci. No, zabijeme, budu pejtat. Já stejně už nemám asi manu, že jo? Nemám ani vůbec. Když se tady podívám, 3 ze 7, jo? Kupnu. Za 10 hezky. Au. Za 6. To bolelo. 11 životnosti. To ti zabiju. Máš to. A teď už tady nikdo nebude, ne? Ale moment. Já jsem si chtěl vzít tu bednu. Nechají mě tam, doufám. Mě tam nenechají. Ježíši Maria. Proč? To jsem nevěděl. To byl ty, který uhasil ten plamen. Jdi pryč. Já bych ti chtěl jenom poděkovat. To je holka. A teď tě musím zabít, abych dokončil moji emancipaci, což nevím, co je teda. No ní sejme. Je, já jsem chtěl tu bednu, ale opravdu nutně. Teď to budu muset spustit znova a počkat zase 20 minut, než se to vykece, abych si sebral bednu. To už jí zabil. Něco dělá. Někdo zase zapálil oheň. To bylo těsný. Málem jí sejmul. Já jsem sice zapálil oheň, ale neodebral jsem bednu, tam bylo určitě něco zajímavého, když mě to takhle ustřihlo. O pár dní později. Jsem zase doma. Mám pobedně. Zase keci. Já chci zachraňovat svět a vybírat bedny. Měl bych se vrátit. Opatruj se. Proč mi vůbec dávala tolik věcí, když jsem je vůbec nepotřeboval? Tohle vypadá jako z boku. To zase nebudu hrát. Tady vždycky tak jako minutu hraju. A pak konec. Díky, můžeš jít zpátky. To bude jenom doprovod. Story klanu. Vlastně. Dál. No už odpál, já jdu. Jdu zabít slimáky. No tak už jdi, pro boha. Abych si taky potřeboval savenout, abych to pak vyzkoušel, jestli se k tomu vůbec dohraju, k tomu saveu.
můžu to vysvětlit, nejsem na to připravený právě teď, tak už jdi, chápu, no to říká ona. To byl Palencia Castle. To si měním. Aha. No jo, ale když si to nebudu číst, tak já nebudu vědět zase kam mám jít. To bude jako, když jsem hrál Final Fantasy 7. Touville, půjdu do Touville. Jsem neuměl ani anglicky. Jsem vždycky někam šel. Něco jsem tam vyřešil, pak už tam nešlo nic dělat, tak jsem šel zase jinam, do jiného města a takhle jsem obcházel všechny města na celém světě. Dokud někde se dalo něco dělat. Jsem zase doma, zase mi dává nějaký kytky. Tohle je od tvýho otce, chceš to přečíst? Jsem moc naštvaný. A nebo on mi nechal dopis, ano, vlastně, sice to nechci, jenom to odmačkám, ale tam je ještě psát slohy. Monstra vypadají všechno, ježišmarja. No tady mě to asi učí, takže jak já udělám něco. Sbírám zkušenosti, no tak to mi nemusí vysvětlovat, takže to nechci. Battle plány můžu vyrábět, cože? To neznám. No, v lesích nebo jeskyních můžeš vždycky vidět nějaký, kde jsou monstra. A můžu je přepadnout. Máčný L1 nebo a R2 dohromady, abych měl volný kurzor. Kurzorem můžu zjistit nepřátelské pozice na bitevním poli. Zajímavý. Counter ataky. Poté, co zautočíš na monstrum, občas mě zraní. S rychlým útokem v reakci na to. Abych tomu předešel, zaútoč na monstrum ze zadu nebo ze strany, kde mi to nemůžou lehce oplatit. Pokud jsem čelem k nepříteli, tak já můžu taky, jo, oplácet lehce. No, další stránka. Útoky na dálku, to asi je jasný. Rozdělování monster, to se podíváme. Monstra, který se rozdělej, snížejí jejich HP, životnost na půl, když se rozdělej. Aha, to je dobře. Každopádně každý rozdělení ocení plný zkušenostní body, když jsou zabitý. Že oni se jako rozpůlej a já za ně dostávám stejné zkušenosti, jako když jsou nerozpůlení. To je lepší v tom případě. No dobře, tak já si ještě přečtu tohleto poslední, když už jsem tady. Udržování vzdálenosti mezi mnou a nepřítelem je nejlepší způsob, jak se vyhnout tomu útoku na oplátku. Proto používají schopnosti nebo věci jako kameny k útoku na nepřátele z dálky. Taky dávají bacha na nepřátele, který mají schopnost chytit nebo hodit zpátky zničující věci, jo, nebo poškozující věci. Asi to, co jim házím na hlavu, tak to můžou hodit zpátky. No, takže on mě naučil tady to všechno. Tam mi zase říká, abych se vyhnul nebezpečí. Že by bez mě nemohla být. No tak teďka už konečně po půl hodině si snad zahraju. Takže tam už nejdu. Já jdu tady do káslu. Tady bude snad nějaký boj.
To je prostě film. Asi tady jenom občas něco zmáčknu. O, tohle je Palencia Castle. Je to mnohem větší, než jsem si představil. Vojáci. Proč tyhle vojáci jdou pryč? Pochodujou. Je tady snad válka? Hej, hej chlapi, počkejte na mě. Je opožděnec. No. Ne, ale to může být pěkná hra. Ale na dlouho, což je dobře. Strážník mi tady něco říká. Co taková lama jako ty děláš tady u brány? Tohle není místo pro děti na hraní. Ne, pane. To si nemyslím, já jsem Ark Stouvillu. Byl jsem vyvolán králem. Cože? Ark Stouvillu. Aha, no jo. Už tě očekáváme. No tak dělej. Jdu ke králi, audienci, tam uděláme pěkně. My řekneme, že mám zachránit svět. Ministr. Vejdi, Arku Stouvillu. O, takový dveře obrovský. Mně se to začíná líbit, sice jsem ještě nezačal hrát. A navíc to má asi ty tři díly. To bude promakaný. Ty seš Ark? Jo. Vaše výsosti. Svět. Ježiš, to bude nějaký kdy zase. Ano. Keci. No, tak kdy už mi řekne, abych zachránil ten svět. Konec světa. Musíš mýmu princi udělat nějakou tu favor. No. Službičku. Arku Stouvillu. Obsahuje to artefakt známý jako Ark. No, nejsme si moc jistý. Nejsem si... Ne, my? No to je ministr, zase říká. Nejsme si moc jistý zatím výsosti. Pokud já jsem ten hrdina prostě, ten správný. Je moc brzo říct mu o těch zakletých věcech. Ježišmarja. No, a kdo teda je ten hrdina? Dovolil byste to mně, pane? Mám nápad. Ark musí být požehnaný nějakými guardianama. Dobře, já se oni mě musí nejdřív požehnat, nebo co? Ano, pane, já nechci, abyste mě tady křtili. Dejte mi meč a já jdu sekat slimáky. Palencia Castle, Touville, Kolbo Plain. To už zní. Chci si to savenout, chci. Už zní jako nějaký planiny, kde budou slimáci. Oni to teda nejsou slimáci, oni jsou to slimové. Nevím teda, jestli to jsem. No konič. Divný. Kde jsou vojáci? To je jenom lepka. To nehraju. Hele, to je ten opožděnec. Prosím, nezabíjej mě, bojí se mě. Prosím, pomoc. Nechci umřít. A ten, díky tomu, že se opozdil, tak to přežil. A ostatní ty vepředu, co tam pochodovali, jsou určitě mrtví. Já jsem myslel, počkat, ty nejsi monstrum. Říkat monstrum, tomu říkat, to je blbost. Ty nejsi... Jak jim říkat? Když půjdu do lesa, tam potkám zombie, a nebudu jí říkat zombie, tak je to obluda, to je jaký divný. Sakra, jaký je slovo za monstrum.
Nikdo z mojí jednotky tady není. Schovával jsem se, protože jsem myslel, že všichni byli zabiti těma monstrama. Jestli dám snad do překladače, jak nějak přeložit monstrum. Taká příšera, možná příšera. Jaká slabá výmluva pro bojovníka. Moje jméno je Poko. On bude chodit se mnou. Nikdy jsem nechtěl být bojovník, upřímně. Radši si hraju muziku, než abych bojoval s příšerama. Já jsem Ark z Touvillu. Byl jsem poslán králem, abych tady sejmul všechny obludy. No, jak vidíš, tak tady žádný obludy nejsou. Jdeme. Vypadneme, dokud se to nezmění. Než se to změní, teda. Dobře, tak jdeme. Halo. Proč tady pořád jenom tak stojíš? A už jsou tady. A hele, zombík. Zrovna jsem o něm mluvil. A zombie si něco říká, jo. Čerstvý mozky. obludy. Co budeme dělat? No, je to vlastně nějaká hláška. To je jako... Nepodělej se z toho, nebo něco takovýho. Nebuď sráb. Zůstaň stát na zemi a bojuj s nima. Ale já nemám žádný zbraně. Já mám jenom hudební nástroje. Tak bojuj s tím, co máš. Cože? To je šílený. Šílený nebo ne? Nemáš na výběr. Už jdou. Nastavit vybavení, jasně, ale já stejně asi nic nemám. Takže nic nastavovat nemusím. Takže počkat, oni mi budou oplácet ty útoky, to toho nechci. Ability mám jenom tohle. To nepoužiju, to je plošný, to je až mě obklíčej. Ten menu. Shooter nej, na dálku hodím, jo. Počkat, si myslím, stoupnu asi takhle. Nebo nemusím. Co když budu tady a hodím na ní shooter odsaď. Shooter. Aha, nehodím. Ne! Jo, myslím si, že jsem to zrušil. Ne! Čtverec, shooter. Je mu na hlavu. 8 mu to sebralo a on je. No a teď jdu za Poka. A co on má? Jak on tady vypadá? Jaký staty má taky, nic nemá, ale... My máme společný inventář, jo. A měl by být nějaký ten hudební nástroj, ne? Já jsem teď si tady chtěl zahrát na kytaru. Nebo ho přetáhnout. Hele, on má nějaký schopnosti. Bojovný bubny. Nebo válečný bubny. Level 1, mana 3. Ovlivní to místo okolo. Ale nepíše u jak. Potom jsou tady nějaká baskytara. Basa. Léčivá harfa. Počkat, ale nahoře to píše. Aha. A ještě tohle. Okarina. Rychlostní okarina. Takže tohleto, ty bubny, zvýší útok party. Basa sníží nepřátelskou pohyblivost. Harfa vyléčí. A okarina zvýší rychlost. Takže já... Tady zabubnuju, jenom to zvýší útok. Ježišmarja, tady jich je. Začínám se bát. A žádnou bednu nevidím. Netrefil.
tomu takhle z boku, jak mi radili. A ještě tohle, tady se můžu takhle podívat. Držím L1, R1. A tohle. Tohle modlí duch. A to mi jako jenom řekne název a nic. Fire Elemental. Nic jiného. Jo, ono se to tím zapne, já to nemusím držet furt. Teď už se to posouvá normálně. 18 a 12. Ano, 17 a 7, já jsem slabší než ten kytarista. No, jak se toho zbavím teďka? Trouhelník. Tak a z boku do něj zautočím normálně. 11 a je po něm. Level, hezky. A už jsem lepší než kytarista. Poison berry. Nějaký borůvky jedovatý. Já na ní hodím shooter. Počkat. Na ty borůvky jsem se chtěl podívat, co dělají. Jenom teda tady to... Oni mi ho paralyzovali. Jenom tady to... Tenhle ten... Boj na kola, to mu úplně nevyhovuje. Ne, že by mi to zase nějak extra vadilo. Tak já ho tady dodělám. Tak. Dodělaný. Ale on je paralyzovaný, co s ním budu dělat? Já ho vlastně nějak nezbudím. Ještě tady zapnu tohle koukání. Nějaký info, jako o něm chtěl. Že tenhle ten mě tady bude vraždit. Tady je lepka, nemohl bych si sebrat, jenže tady je druhý duch. Zkusím radši na dálku. 23 mu to ubralo, shooter, jo. Cože? Hele, už je zase vzhůru, hurá. Pojď na něj shooter taky. Poslední shooter, sakra, jsem blíž. Je tady dost, ale asi nebudou tak silný. Nevím, jestli máme chodit spolu. Asi jo, asi to bude lepší. Máme toho ohně se bojím nejvíc. Ze strany do něj zautočím. 13. Tuhej. A další level, paráda. Nějaký silný jabko jsem dostal. Takže bych to vzal sem. Silný jabko dělá co? Získám level? Hele. Tak já tady zůstanu. A sám sobě dám level. Že si sežeru jabko. Přece ho nebudu dávat jemu. Určitě se mnou celou hru chodit nebude. Se mu jabko. Uahaha. Budu nepřemožitelný. Tenhle ten bude zavítají toho slimouňa. Mu ubral. Tak tohle zabiju na jednu ránu, koupám. A sakra, nezabiju. Tak tenhle ho zabije na jednu ránu. Jo. On bych měl... Nula, on mi neubral. Já bych zkontroloval, kolik mám životnosti. 25 z 25.
Ten oheň se mě nějak bojí. Ještě nikam nevede. Já nevím, jestli tady jdou sbírat nějaký věci, jako třeba ta lepka, nevím teda k čemu by byla, ale jestli se o to mám nějak pokoušet, asi ne, bych řekl. Když zase na druhou stranu, když tam byly ty, ta bedna, tak ta taky nějak musela jí odevřít. To tuhý. Palonut, nějaký ořech jsem dostal. Nějaký ořech. No to byl ten druhej. Co? To je tady. Mám společný vlastně. Agility to přidá. Nějakou obratnost nebo co? Úplně k němu, ale on se bojí. Já radši počkám tady, kdyby se rozhodl, že na mě začne útočit. Ne. Ale já začnu. Kámen. Získal jsem kámen. Se hodí. Zabít. Hotovo. Takhle jsem všechno nabagroval, polovinu z věcí, z toho už nemám, teda jenom to jabko. Já jsem věděl, že to zvládneme, nebo že ty, že to zvládneš. Já... Bylo srandovní to, že jsem se nebál, když jsem bojoval s tebou. Vrátíme se do hradu. Jsem si jistý, že král bude ohromen tvojí odvahou. Toto je zase za ptáka tohleto? Takže máme jít do hradu, tak jdeme do hradu. Sejvneme si to, tady jsem měl level 2. Sejra. Save complete, no tak tomu říkám saveování, to je pořádná rychlost. Už jsme se tady, tady budou se kecí. Teďka už... Teda bude, už pochopil snad, že jsem ten vyvolený. Jsem tady, abych podal hlášení, že... Obludy v Kolboplein byly zabity. Bla, proč se nevrátil s vojákama? Všichni byli zničeni. Musí lhát, ten batalion byl nejlepší jednotka v celé zemi. Takže jak to, že... Jak se stalo, že ty jsi se z toho dostal nezraněn? Ne, my jsme všechny pozabíjeli, jak jste chtěl. Byl to váš test, pamatujete? A neštěstí monstra se tam objevují nekonečně asi. Cože? Nekonečně říkáš? Jak můžu vědět, když jsem je zabil a šel jsem pryč? Přišel strážník. Pane, obludy se nám dobejvají do hradu. Budou u brán brzo. Cože obludy u našich dveří? Jak to? Proč? Tady není čas na nic. Proč? Nemůžeme váhat. Proč ještě nebojujeme? Vypadají neviditelný, a což je. Oni sejmuli asi každou jednotku, kterou jsme na ně poslali. Vypadají
No ne, neviditelně, invisible. Invisible. Vypadají nezranitelně asi. No, tak my je zabijeme, my vám to ukážeme, jak se to dělá, my už tím máme zkušenosti. Já musím přiznat, že jsem zvědavý vidět ho v akci. Jdeme na balkón. Místo, abyste vzali brnění a šli mi pomoct, tak se budete dívat. No, tyhle hnusný slimáčí koule. Jsou všude. Tyhle jako... Tyhle slimové útočí na hrad. A podívejte. Ta holka bude... pod útokem. Ale ne, to je kukuru. Co se tu děje, Arku? Obludy nás sledovali z těch louk, z těch luk. Musíme je tady zastavit. Ano, to jsem nemusel dělat, protože já všechno mám. Ne, já zhraduji za tu ženskou. Jo, no, duchové taky. No, jak ona vypadá? Level 3, jo. Co to udělá? 28 sakra, to je silná. Akorát je blbý, že když já potom hraju za 50 postav, tak... No, to se mi moc nechce, to už není takový přehledný. Já se radši takhle trošku stáhnu. Co je tohle? To je normální zomba. Se na ně radši podívám. To nevypadá jako normální zomba. Zlej bonz. Bonzák nějaký zlej. Tohle. Doktor. Čarodějnický doktor. A bonzák. To jsou nějaký dva nový. Aby mi tady zahrál na kytaru. Kukuru. No, tak to zkus. Aby to. Ani nebylo asi tak těžký. No, ty budeš hrát. No, takhle se nehraje. Takhle se hraje. Nepřátel. Nám to asi nedosáhne. Že bychom dali rychlost, zkusíme rychlost, ať udělá něco jiného taky. Ale to zasáhne jenom mě. No ne, mimo dosah. Jedna, ježíš, ty jsou slabý. Čekám, takhle obejdu, hezky ze zadu, tak. Nečekal. Kurou, babě. Bonzák přišel. Jenom fláknu, sakra. Nějaký silný, dostal jenom za 4. Ale má level. Za 14, to už je lepší. Tady. Ne, pojďme. No jo. Bonzák nestih nic. Tyhle dva už jdou v pohodě, tamhle ten bude nějak jenom kouzlit, že jo? Takže na blízko bude o ničem. 10. Ano, za 2 jo, slimák. Ale slimák mě teďka nezajímá. 16, takže nějaký vtahu. Další level. Naučil jsem se něco. Já jsem se něco naučil, nějakou speciální schopnost. Takže když ho teďka zabiju, tak tu schopnost vám ještě nebudu zabíjet. Díka. Já se podívám. Co to je? Zpomalení nepřítele. Doufám, že mi teďka neuteče. Já chci dodělat.
si jenom shooter. Tam nedohodím. Dohodím. To radši hodím. 31. Chtěl zdrhnout. Kukuru, jste všichni v pořádku? Jo, vypadá to, že jsme se ukázali právě včas. Co je? To s ní seklo? Kukuru. Učil jsem se speciální schopnosti, jak si řek. Takže můžu jít s tebou asi. Ale myslím si, že to bylo moc brzo na takhle těžký boj. Budu v pohodě, pokud si na chvíli odpočinu. Už nic neříkej. Zmuž se, ženo. Chlapče, vypadá hrozně. Podívej se na její obličej. Je bílá jako duch. Radši vezmem dovnitř. Takže už mám 3 lidi. Tak už to tomu králi stačí. Už můžu zachránit svět konečně. Tak já tam všechno odřu a ještě tady budu klečet. On má klečet přede mnou. To byla nádherná přehlídka bojového umění. Žádná obluda před vámi neobstojí. Jsem vám říkal, že jsem požehnán ochranářem nějakým. Guardian, to je ten, co tam, gardí. No nic, jsem prostě vyvolený. A on mi říká, abych sklapnul, že si dovoluju moc. Tak ještě mi vynadejte, no. Když to nemůžete furt pochopit, tak jsem vám to musel říct přímo. Nějaká legenda, abych tam šel, všechny ty ohně bych uhasil, drak, který tam přiletí, bych mu naklepal. Bylo by vymalováno nějaký takovýhle legendy, můžou vlíct na záda. No to je akorát pořádný meč, abych vyhodil toho krále, co tam machruje a přitom na to nemá. Se 20 let. Zůstal někde, kde se snažil zastavovat monstra nebo co. Máte textu. A je to Final Fantasy 7, když jsem hrál, tak jsem stejně, jsem si ještě papírovým slovníkem překládal nějaký věci, které jsem nutně potřeboval vědět, a nějak jsem to odkvítal a ani tak mi to nevadilo si tu hru užít. Ale tam jsem teda hrál víc, než tady. Zatím teda. Lupáku! To jsem toho přeložil hodně. Ale stejně. Ministr říká, že nemá pochyby, že musí umřít. A teďka kdo? Já nebo král? Určitě ne ten nepřítel. Ten ministr bude nějaký parchant. Seira. Skyport. To je nová věc. Podíváme se na Seira. Chopin. Loď je připravená k odletu. Pro Milmana. Jak král požadoval. Vidíš, že jakmile vlezeme do
Milmana, to je město, nebo co to je? Nemůžete ho opustit bez povolení z military. Vojska, jo. No jo. A monstra v Milmaně jsou silnější než tady. To mi pověří. Takže chceš odletět? Samozřejmě, kapitáne, nebo ještě ne, anebo co nějakou radu. Podíváme se na nějakou radu. Můžeš mi říct nějakou radu? Jak získáme sílu? To vím, levelování, bojovní typy, všechno známe, nebo neznáme. Máčně L1, R1, no to už jsem se dozvěděl od dopisu od táty. Takže jak získám sílu, že jo, no tak tam asi taky nic novýho neřekne. Bojuj s monstry, aby si získal levely. Monstra v místě, kde jsem, zůstanou stejný. Jak pokračuju v příběhu, takže vyber si správný místo, aby si zvyšoval svůj level. Abych asi nebojoval s levelama 1, což by nešlo. Což by moc level nezvýšilo. Takže nic dalšího nechci, to jsme toho moc novýho neřek. Takže já letím pryč. Mohli se sice ještě podívat domů, třeba tam pokecat zase s mámou a podobně, ale já se odpálím pryč. Nastupovat. Kdyby tam mohlo být nějaký video, jako v tom Final Fantasy 7, že to byla hra na 3CDčka, to je na jedno. Ha, nějaká animace. Sice to není video zatím. Nakopává to motory. Oh. Máme tam fakt video. Sice nějaký divný. Na půl mapa, na půl video. No tak mě zajímá, jak tady budou nepřátelé. A nebo tady zase budu hodinu kecat se všema. Milmana, Skyport. Budu tady hodinu se všema mluvit. Už jim jasně, tam je nějaká džungle hezká. Podobně jako já. Bojovník, vítejte v Milmaně. Budu vaše eskorta. Sledujte mě. Pojďte za mnou. Řekněte mi, kde je tady největší nepřítel, já ho sesekám. Už mám level určitě 5. Aha, nová mapa. Hlavní základna, Skyport, takže jenom do základny můžu zatím. A tady zase se mnou budou kecát. Co ten? Už tam nešel hned? Se bál nebo co? Generálova kancelář. A hele, to je jak v telenovelách. Kouká z okna a mluví za zády do očí. Co to tam blaje? Jsou tady ze Seiry. To si mě zklamal, seržanté. Očekával jsem víc, jak... něco víc než tyhle děti. No to je opičí ocas. Nebo jestli je to opice teda. Co se to tam mávalo. Jsem Ark of Towil. Jsem tady, zastupuji tady krále ze Seiry.
A já jsem generál Jagún. Milmana. Velitel milmanských sil. Chápu to dobře, že chceš získat asi povolení, abych vešel do Toyoke Forest, Toyokského lesa. Nemáš ani páru, o co žádáš. To místo je hrozně nebezpečný pro děti. Tak, odmačkáme. Musím tě nebrýšně tady asi přesvědčovat, že jsem úplně neschopný. Vyžraný nějaký komandér za stolem mě bude poučovat. No, že se směj. Bych chtěl češtinu do tohohle. Tak teďka kouká už i do zdi, no. Ten má dost. Rádi by viděli bitevní pole. Tak jim houkaš. A ujistí se, že zůstanou v jednom kuse. Nemám náladu na nějaký komplikace dneska. No, tak jdeme. Tady bych třeba ocenil takový ty úkoly typu zabij 5 krys, a ne tady číst Bibli. Jakmile budeš připravený, nebo vy budete připravený, mi řekněte, počkám tady na vás u východu. Jsem jak s nima jedná, jasně. Tak co? Aha, můžu chodit. Když se tam vrátím, tak tam mi blokujou. Východ, když se podívám sem, nebo jinam. Ale, co ty jsi zač? Nikomu neříkej, že jsem tady. Nikdy jsi mě neviděl. To je nějaký člověk s vysavačem. Nějaký tajný agent tohleto, jo. Tohle je dítě. To nevidíte taky trošku rozdíl, že já jsem pořádnej bič. Jako bijec. Zrovna když jsme si užívali chvilku klidu, tak tyhle monstra přišly odnikud. Bude můj vnuk vůbec mít někdy klidný život? Chci s ním mluvit. Nemluv se s cizími lidmi. To je dobrá rada. Poslouchej svýho dědu. Nebo co to je? No. Takže jsme tady půl hodiny zase kecali úplně o ničem. Tenhle ten zamračenec. To je velká verze tamhle toho malýho. Tenhle armáda by měla tady dočasně uničit všechny monstra, ale nezážitný keci, o ničem. Tak jdeme pryč, já myslím, že se tady ještě něco bude dít. Já tady nemůžu nic dělat. Našel jsem tam někoho s vysavačem, ten dělá tajnýho. Tak radši jdeme pryč. Co to? Ona uspala? Jdeme. On nás asi nechtěl pustit. Bude v pořádku, jo, bude v pohodě. Zajímavý. Tak kam pak já můžu, tady jsem byl, tady jsem teď. Nikarus Forest, to je nějaký les, Nikarus les. Ruvak les a Sembara Marsh, to nevím co. Takže půjdeme tady do Nikarusu třeba. Ložím si to.
To ukládání se mi líbí, jak je rychlý. A ještě animovaný. A bedna je tam. Máme na tohle čas? Jasně, že jo. Vybavení žádný nemám, ale podívám se. Ale někdo mi něco dá. Ne, čím si to beru? Tohleto. Magická karta. Skákající boty. Co to vemu? Aha, já můžu jen jednu. No jo, ale já už si to potom nemůžu vzít, že jo, když si to rozmyslím. To můžu jen tady na začátku. Tak já si radši jenom ty skákací boty. Aha, teď to... Jo, takhle, já jsem si to vybral blbě, no dobře. Je to správně, tak jdeme na to. Ježíš, tam je něco zlýho. Tady radši prohlídnu. Poklad. Protože nezjistím jejich HPčka. Něco o těch HPčkách psali přece, když mi to radili. No, tak to mám jenom vymlátit a k ničemu mi to nebude. No. Ale já chci jít sem teda. Já se tam dostanu, kdybych došel třeba tam, pak skočil dolů. To je takový nejbližší místo. Možná mohu zkusit. Kukuru. Kde jsem? Ha, dal jsem mu counterattack. Mu to oplatil. Já můžu si jenom myslí v cestě. Nože ještě? Aha, on mi to jenom oplatil a pak cíp. To jo. Jedenáct, tři. Takže za chvíli se budu muset léčit. A nebo tu bednu možná vyberu na konci automaticky. Ale to se nezdá. Teď bych mohl tady použít nějakou abilitu. Léčení, ještě bych řekl, že ne. Zvýšit rychlost, abych dal si ty bubny zase, když jsme měli větší obranu. Přes něj nemůžu, přes tu mrtvolu. Nebo on nebyl mrtvý, on byl nějaký omráčený teprve. A něco jsem dostal. Tohleto. Nějaký lísteček. Dočasné zvýšení obrany. Teď se podívám, jestli tam jdu skočit. Já nevím, jak to budu dělat. Já takhle sejmu, jestli ho to zabije, asi ne. Jo. No, on asi vždycky lehne a pak ho ještě musím dodělat na zem. Tenhle ten typ nepřítele. Oko. To nikam nemůže. Já bych potřeboval jako počkat, neukončovat kolo, ale jenom počkat, aby nejdřív hrál někdo jiný. A potom tady jdou. Počkat, to nechci. Zpomalení. Co ty boty? Kud mám boty na skákání? No, ale je mi to k ničemu. Abych mohl takhle sejmout nahoru. Ale ještě bych mohl udělat jinou věc. Bych mohl udělat tohle. Tady je trošku takhle zažehnout. Jestli to došáhne i na toho nahoře, nevím. Asi ne. Mu ubralo dva, jo. Tak to je dobrý teda. Ale já mám málo.
léčení. Léčení jako životnosti a tohle léčení jedu. Já si dám léčení. Ano, to léčíš okolo, nejenom sebe. Co to? Netrefil. Tenhle je tady zase zablokovaný, nemůže nic dělat. Co bychom měli? No, nedáme nic. Budu tady plejtvat nesmysly. Cože, co tady zkoušíte? Biju, ať je klid. Já nevím, já když dostanu level, jestli mám plnou životnost. Jsem si ještě nevšiml. Ne, nechci. Léčení, no to jsem... To nechci, takže já do ní takhle praštím prostě. Jsem měl jít ze zhora, sakra, abych se nezablokoval. Teď už to schytalo. Poko, konečně může jít a něco dělat. Čtrnáct. Netrefil. No, tenhle zase nemůže nic dělat. 23. Lomeno 31. Životnost. Kukuru. Zadu hezky, tak. Nečekal a přežil. 4 jenom ubrali. Stojí pohání tím světelným mečem a přitom se vůbec nemůže trefit. 17.21. Točit to nahoru. Jsem myslím začal, tak ten tvej. Něco získal. Co pak to bylo? Heart Nettle. Léčí. Hluchotu. Padají jak mouchy. Nějakou uspávací kouli jsem dostal. Nebo 6, to je slabá. Asi bude potřebovat léčení, už je asi nějaká schrbená. No 4, jo. To bylo ze zadu. Má ona 3, sakra, to není dobrý. Takže já budu muset udělat následující věc. 60 HP, mi to škoda. 20 HP, tohle vemu. Sakra. Musím takhle. Teď já musím tohle, hodím to na ní. Ano, vše v klidu. Musím jí rovnou pomstit. Kde jsou zlí s těma mečema? Poko, jak seš na tom taky blbě. Já ho dodělám, doufám, tak. A dostal level, takže teď se podívám, jestli má plnou životnost. Protože na tom byl blbě. Nedostal. 12.24, to by mohl ještě přežít. Ještě ho nebudu léčit, tak, nemám mrtvý. Tahle ta zničí tady tu mrtvolu, jestli to půjde. A teďka potřebuji, aby se vyléčil. On se vyléčí rovnou sám. Takže si hodí na hlavu tohle. Tak. Když já budu bojovat tady odsaď, tak to je blbý. Takže já tady počkám. Z tohle vody jdu sem, tak až přijde takhle hezky, tak teď ho obklíčím ze všech stran. Takhle. 9, jo, šumejt jeden.
Sakra, já dál nedojdu do prčic, to je blbý. Nevadí. 15. Už se opírá o ten meč. Má málo. Tady čeknu. 15-24. No. Můžu léčit zatím. Takhle. Jsme všichni jako noví. On je na pokraji smrti. Ty paralyze jsem tam viděl, že byl paralyzovaný někdo. A už je dodělaný. A to je všechno. No ale ta bedna. Tady chci teďka dole obsah bedny. No, tak nevím. To jsem z toho blázen. Já chci obsah bedny. Jak to, že mi to nic... Ani se k ní nedalo dostat, možná jsem musel nějak... Nevím co, mít. Mikarus Forest. Vyšel znovu do forestu. Abych viděl, jestli tam budou. Zkusíme to. Save note. A teď se mě to na začátku ptalo, jestli tam chci nebo nechci. Tak já dám třeba, že nechci, jestli se to bude ptát znova. Chceme je smešnout dneska? Nechceme. Sice tady nikoho nevidím, jako oni byli možná dál. Já teď tím se můžu vrátit. Jsem neviděl, jestli tam jsou nebo nejsou. Takže půjdu sem, třeba tady bude nějaká dostupnější bedna. Saveovat to nemusím. Aha, ono mi to nepustí, dokud to nesavenu. No tady nepřátelé vidím, tam, možná to tam bylo vymlácen. A já tam nechci zabíjet jako znova úplně zbytečně. Ty bedně se nedostanu, možná musím mít nějakou schopnost chození po vodě nebo něco. Jsem myslel, že ty skákací boty. Se taky mohu podívat. Nastavit vybavení. Magic card. Jak zjistím, jako k čemu to je. 10% magický ability. Já si můžu přepínat L1, R2 postavy. Tohle. Level 1 jump. Jenže přeskočit na tu truhlu, tam se mi nedařilo. No uvidíme. Takže podíváme se tady, jak je to s životnostma. 31 máme všichni plno, 26, 20. Jaký duch, je tady nějaká bedna. Ježiš, tenhle vypadá zlé. Warlord. A tohle bude určitě jedovatý. Zase bedna ve vodě. Tak já nevím. Nebo si do ní mám hodit shooter, který nemám. Kam já půjdu? No, nebo doprava. Půjdu asi doleva. Tady to bude asi zlý. Tady možná to nebude dobrý úplně. 14, to není dobrý. Tady asi umřu. No, jednou sekne po mně. Sakra. Co mám dělat? Můžu nějak utíct. Já se tady zakouzlím. Obranu. Nebo léčení. Léčení ne, chci obranu. Léčení chci taky. Se zabubnu. Aspoň my dva, aby jsme byli trošku výdržnější. Se rozdvojej. To je v pohodě, ale... Myslím, že to tady asi jen tak nepřežiju teda. 15. Levela? Zase je hezký, ale on bude zlej. 5. Bude.
6. Je tuhej. Dobrý, jdu sem. Já to vypadá s těma životnostma. Já mám 20, jsou to ještě dobrý. Tohle je blbý, takže já ho musím vyléčit radši. Hodím mu na hlavu kytku. Aha, nehodím, musím jít sem. Tak. Teďka dodělám ducha. Nebo dodělám. Činelama jsem ho vzal přes palici. Jo, cípnul. Duchové jsou v pohodě. Radši uteču semhle. Se tam množej veselé, což by měl být v pohodě. S tímhle uteču sem. Čekat, k čemu je tady ta voda? Já jsem vojedovaný. Než někdo umře. Léčení. Tohle bych mohl někomu hodit na hlavu, aby byl jedovatý. To zabíjelo na dálku, to se bude možná hodit. Tohle usne. Přidá obratnost, to bych si mohl sežrát. Dočasná zvýšení obrany, by se taky mohl hodit. Takže asi sežeru tohle. Agilita plus. Takže to, toto. A co kdybych vzal poison, jedy a hodil to tady na toho. Jahaha, teď ho to bude zabíjet. No, s tímhle bych si mohl stoupnout sem. Co vy tam vymýšlíte, nic. A s tímhle. Tady do toho seknu, ale úplně ho nechci hnedka zabíjet. No, ale trefit se ho mohl, já jsem vůbec netrefil. Ty 21. No, tamhle toho zabíjí. Kolik mu to ubralo schválně? Aha, neuvidím. Nepřítele to neuvidím. No, tak tady s tou... Kolik máme my? 27 z 34, to bych mohl vyléčit. Takže já bych si dal schopnosti. Léčení. Ježišmarja, já myslel, že mám zaměřit, ono to léčí jenom okolo. Sakra, tak jsem nikoho nevyléčil. Jenom sebe, ale já jsem už měl dost. To je dobrý. Mám to kritický? Nemám. Tak, ty si tady počkej. Tyhle nevím, proč po mně nejdou. To zabiju. Zase level. To jde rychle, teďka do začátku. Jedna. Chudák. Jak to vypadá tady? 29.37. Když mám tu možnost, tak teďka budu taky léčit, tentokrát správně. Tak. S tím půjdu asi dál. Sejmu, snad chcípne, tak. Dobrý, nic mi nedal. To není moc dobrý. Tak. Bych chtěl do té sakra. Do té truhly. Kudy bych se tam mohl dostat? Tady není nikudy, kudy bych to mohl jako přeskočit aspoň. Nevím. Seš to vemu druhou stranu, to já se nechci zase rozdělovat úplně. Oko, zkus to, co se tady stane. Dva. To není moc.
28. On mě ho zabil na ránu. Je normální. Cože? To ne, oživit. Ty máš oživu odlo. Oko. Oživit. Tak, nic nebude. Aha, teď vy jste rozdvojený, jste slabší a ještě ho zabijete na ránu. Ale asi se nemůžou hejbat. Mám takový pocit. Proto tam stojí jak lamy. To bych musel zabít nějak na dálku. Že já je na dálku stejně nezabiju. No to je tam moc. No tak to je blbý. To je blbý. Já půjdu teda jinudy. Kdybych šel tady tudy, tak bych mohl zabít tohleto mrchu. A ještě tam zkusit nějak skočit. Bych mohl tím pokáčem. Pokáč půjde sem. No, teď si to zrovna nikam nemůžu. Tak. Pokáč tam nemůže. Tam se nedá projít. Mám nějakou schopnost sebrat bednu třeba. Bohužel ne. Kolik máme životnosti? 20. Aha, tak tam bych se potřeboval vyléčit. Já můžu chodit v pár kousků jenom. Ty půjdeš sem a ještě se vylečíš. Ale tímhle ne, ty se vylečíš. Tímhle. Healing. Doufám, že to vylečím. Třeba dobrý. Jsem s ním neskoušel, abych jim mohl dát tu rychlost, třeba by chodili pak dál. Zpomalení nepřátel. Agilitu jsem, myslím, zkoušel, to dělám furt. Aha, to zpomalení nepřátel jsem ještě nedělal. Teďka tady nemá smysl. No, já mám pocit, že je nezabiju. Hle. No takhle jsem myslel, že skočím do té bedny. Neměl by se mi to nabídlo, že to bych tam musel projít někudy tudy. Tam se ani nedá pořádně projít. Tady vůbec tudy. Možná tady, že to tam dávno prosekám. To nevím teda. Patnáct. Hej. Dostal jsem něco na oslepování. Je to oslepí. Tak jako oslepím. Co kdybych tady vzal oslepováč a oslepil je? To je sice hezký, ale teďka to neudělám, protože si radši počkám. Že to budu moct. Jak to, že tady to nemůžu přeskočit a tady můžu? Já se tam zase nedostanu do prčic. Z tady bloku strašně málo místa je tady. Já půjdu sem. Ne, co bych šel? Kdybych šel sem. Šel semhle. Nebudou na mě střílet na dálku, doufám. Ty takhle šaškuju a stejně mě zabijou. Teď bych na něj hodil tady to oslepení.
teda k čemu to bude. Tamhle s tou tam zůstanu. Ne. No, takhle, šikmo. Jdi tam, takhle. Tak. Teď s tímhle do něj zkusím seknout. 12. Cípnul. Jedna rána je po něm. Ten Parchan se tam znova rozmnožil. Mám plno. Skoro. Já bych tady... Nebudu tady dělat žádný voloviny. A normálně ho zaseknu tím sebou nejsilnějším a bude po nich. Tak, tady naleveluju. Bude dávat na ránu všechny. Reklid. Nestínu ani nic udělat. Meteor jsem se naučil. Já tam můžu přeskočit, ale bych se zablokoval. Meteor. Sprcha meteorů. To můžu zkoušet. Doufám, že to nezabije i nás. Ale ono to hlavně nezabije je. Takhle bych to mohl zkusit. No, abychom viděli, co to dělá. Poko by tam mohl skočit, ale to nechci. Jsem tady jediný běc. Čistil. Čekal jsem, že budou těžší teda. Taky jsem musel líst do cesty, sakra, jsem tam chtěl. Abych tam stejně neproběhl. Já jsem chtěl občíhnout tu bednu ještě, kdyby náhodou to někudy nějak šlo tam dojít. A dost levů jsem dostal. Zelený bobky mám. Tak na začátku to nevypadalo slibně. A hele, ono to zmizlo. Už to tam není, já jsem to vymlátil. Takže tady to musím vymlátit po druhý. Tamhle je nějaká sebranka. Sembrana marš. Já bych teda ještě vymlátil tohle. A podíval se pořádně tady na tu bednu. Tady to bylo jednoduchý, takže tady nebude problém. To bude hned hotový. A tam to bude moc těžký, tam chcípnu. Tak jsem ready. Equipment asi nechci, že jo, protože žádný nemám. No. A... Když se dostanu k tomuhle, to teda opravdu netuším. Jo, to na tohle jsem se chtěl podívat. Neba, neba. Dočasné snížení agility. Obratnosti asi. To já už mám život na 43. No, tyhle ty jsou asi tvrdý. To je jedna, jo. Co jsi to tady zkoušel, prosím tě. To jsou dneska kostlivci. Tebe taky vyřídím. A tady nemachruji. Proto. Jsou bezbraný, tak jenom dodělám. No. Půjdu sem. Si s ním mám teda chodit až sem, asi jo. Co bych sakra udělal s tou bednou, jak na ní šáhnout?
zkoušet nás nějaký triky, dostal za 40 a šel. Takže to nejde přeskočit, rozsekat ty tulipány, nebo co to je. To nejsou tulipány. Lekníny. Ale já mám skákání s támhletím. Co měl udělat jinak, to skákání se měl dát jinému, protože tady s tím bojuju. Nemůžu to s ním tady prozkoumávat. Next level. Pěkně. Naučil jsem se nějaký uspávání, nebo co? Teďka dál nedojdu, ale mohl bych tady si zvýšit pečka, ability. No tak to je naprát. Rychle ability možná bych zkusil, jestli náhodou nedojdu potom dál, stále s tím se sebou vlastně, jestli bych nepřeskočil na tu bednu. Bych takový o delší vzdálenost. Oni mě uspějí, no tak teď jste mě naštvali. Tady mám ohluchnutí. Nevím, co by dělalo, já budu tady prostě zabiju, budu tady s nima šaškovat. Když on spí, ho potřebuji probudit. To nelečí spaní. Zabiju. Prostě, no, už jsem vzhůru. No jo, můžu chodit dál, když mám tu, když mě takhle zakouzlil, ale tam se prostě nedostanu ty bedně. To je nejúčinnější za 19. Už ne, už se musí opírat o meč zase a je po něm. Tak máme level. Můžu odpačkat. Za 1. Co to tady zkoušíš, prosím tě? Takhle se to dělá. Za 29. Za 0 dokonce, ještě se vylepšilo. A další level. Tak to udělám. Takže tady může chodit takhle daleko. A ještě to zkusím jednou sem. Já to nemůžu obejít, já musím ničit. 34. To je všechno, sakra zase, no. Já to ani neobejdu, no, ale podle mě by to stejně nešlo. Já nevím, jak si tomu dostat. Tak teď už to zmizlo. Nezmizlo? Jak to, že tam to zmizlo a tohle ne? Je tady jako víc, nebo je jich tady nekonečno? Zkusíme tady tu sebranku. Ready to fight. Equipment. Asi ne. Se tady porozlídnu, jak to tady vypadá. Ježišmarja. Moucha. Zase treasure. Zase ve vodě. A to, aby mi někdo řekl, jak se sbírá bedna, to ne. Je. A hele, tak já potřebuji nějaký lítání, aby jako voní. Jsem mohl k tomu. Kolik má chudák? 15. Toho asi vylečím. Ale takhle ne, vylečím kouzlem. Hm.
mě zajímalo, jestli to funguje i na nepřátele, že když takhle začnu léčit, jestli když bude v dosahu, tak jestli léčím nepřítele. Snad ne? Poko. Jste mohl prosmeknout. To je blbý. Musím zpátky, abych do něj mohl sekat z obou stran. Když mi seknul, tak zase nemůžu víc krát. Tohle se jo, takhle raz, dva. Sakra, to přežiju. Asi umřu? No. Já mám 7. To není vůbec dobrý. Tak tady mám pocit, že jsem přecenil svoje síly trošku. Léčím nás dva rovnou. Když mi tam vleze, když jsem chtěl jít na tu mouchu. Tak, byla obrana. Co já tady budu dělat? To asi uteču. Tohle není dobrý. Ty mouchy jsou nějaký hnusný. A jdu pryč. Ale mohl bych tady zakouzlit něco. Třeba zpomalení. Teď zkusím zase nás posílit, aby jsme měli to větší obranu. Jestli to k něčemu bude. 22. No, jsou tady 3 na nás, ty, ale to nepůjde. 1 mi ubral. Tak další. 4. Jak je to s těma životnostma? 18, 9, to je blbý. Takže já musím léčit. Když mi dojde mana, tak to bude úplně špatný. Tak přátelé, to teda neléčí, naštěstí. To by bylo hodně blbý. 0. Trapák. Jestli to tady přežiju, tak já je půjdu zachránit. Hele, tenhle rozhodný ten tam jinam. Asi uteču. Můžu seknout odsáď. Nemůžu, no jinde, v jiný úrovni. To je blbý. Můžu se tady léčit. Čekat, co kdybych... Kdyby mě budou sekat ze všech stran. Aspoň ještě něco tady udělám, já se tady vyléčím. Healing. A to bych mohl vyléčit i jí, kdybych byl dole, ale zase by do mě sekali ze všech stran. A ona má plnou životnost. Takže já vyléčím jenom sám sebe. Ještě žije. Sakra, budu muset jít dolů jim pomoct. Ne, tady hlbnu tady s tím. No, cípni. Dobrý. Cípnu. Tady teď stejně půjdu dolů. Zase další level. Ráda. Malou bombu jsem sebral. Neumírejte, prosím vás. Ježíš, ona umřela. To není dobrý. Zrovna, když jsem získal malou bombu. Pomoc, pojď mě zachránit. Bomba. Malá exploze. To šáhne nikam. No, jinam nějaký nedošáhnu naštěstí. Rychle se musím vyměnit a pozabijím je sám sebou. Tak sem půjdu. Tak. Tenhle bude sem a tady hodí něco. No, nevím, jestli tohle má smysl, jestli do nich nemám radši sekat normálně. Stejně trefí jenom toho jednoho. Oni jsou tak blbě rozestavěný a já jinam nemůžu, takže sekám. Doufám, že mu to oplatím. Tak. Dobře. Další bomba. Za 1. Slabá mouka.
Za dva, no tak já mám velký level už. Tady mám s něčím pomoct. Podíváme se aspoň tady na to zpomalení, jak to vypadá. To zahraju aspoň jednou. Tak mám zabít mouchu nebo toho dole? Asi toho dole, to je nebezpečnější. Mě ubral nula. Taky nula, už na mě nemají. A uhnu z cesty. Tohle dodělám. Takže to přežiju. Myslím, že úplně umřu. Tady opravdu taky nevím. Asi bych musel mít nějaký lítání. Nebo nevím. Nevím, proč tam teda ty bedny jsou takhle na začátku. Když si je můžu brát. Mně to nijak neřekne. Level. No a teďka co s ní? Jaký já uživím? No a já můžu maximálně jít zpátky. A nebo do základny, anebo tady do nekonečného lesa. Já půjdu do základny, jestli mi tam neřeknou něco jiného. Když umře, tak potom už je automaticky oživená do dalšího levelu. Možná, jo? Prošli jsme tvým testem, generále. Pořád si myslíš, že jsme děti? Ech, ech, ech. Máš velkou hubu, dítě. Nic to nedokazuje. Pokud porazíte příšery v Toyoke Forestu, to bude teprve něco. A to jsem udělal. Poslal jsem tam hromadu vojáků, aby to tam vyčistili a nikdo se nevrátil. Takže to mám udělat já, jenže já už to mám dávno hotový, ty tupče. Aspoň myslím teda, že se to tak jmenovalo. Podcenil jsem ty děti? Možná jsou to ty pravý legendy. A pokud je to tak, radši bude lepší najít způsob, jak je vyřídit. A brzo. Nechce vyřídit. Co se tohle? Mysteriózní figurka. Volal si mě, generále? Viděl jsi ty dobrodruhy, který lezou do lesa? To jako on na mě poslal tady toho šaška, jo? Se jmenoval, nebo co? Ale video. Co to je? Nějaký 20-patrový vlak nebo co? No, vypadá to tak. No, bez vagónu. Já jsem si chtěl vzít tu bednu. Tomu se asi nedostanu. Toyoke Forest. Takže tady jsem asi nebyl.
Teda určitě, nebo, ale tam to myslím, že se taky tak nějak jmenovalo. Tam se objeví ten Šáša. Hurá, ztratili jsme se mu. Myslím, že jsi pořád ovlivněný, nebo ovlivněná tou spací bombou. Já nic nemám furt, co bych si teď měl oblíkat. Počkat, podíváme se tady, co tady je nějaký ninja. Tady mě nic nepřekvapí, kromě tohohle opičáka, co to je? Hej, on je to opravdu ninja. No, tak je tady vymlátí. Pošlu sám sebe dopředu, ale to znamená, že já budu vylevelovaný. Já tam neprojdu. To musím jako druhou stranou. To nikam jinam nevede. Tak jak já, co to? Co mám dělat? Můžu se tady prosekat? Nemůžu. A ukončím. Kruh je mě. Tak to, že on tam může, já ne. Každopádně truhla tady není. Taky nic. Oko. Radši ho nechám tady, aby to neblokoval. Ninja machroval. Neměl na to. Bojím. Oko. Já nechci okem tady to řešit, já chci řešit sebou. Nech se tam rozmnožte, to mi nevadí, jedna rána jsou tu ví. Nějaký tvrdý. Líták. Tohle, tuhej. Vyřešeno. Nikoho můžu oživit. Když se to můžeš pustit, sejmi ho. 10, to musíš taky trochu levelovat. No. Můžeš se ulejvat. A pokud tam nemá místo. No, taky nemůžu nic dělat. Tak, a teď, až tam bude pokoj, tak já mu... Ahle, tohle ještě si. Tak já dám, aby nás zrychlil. Ještě je, no. Bude otravovat takhle dlouho. Oko nás zrychlí. Budeme chodit dál díky tomu. Si to vyřídím, ještě žije. Doufám, že mu to oplatím. Tak. Tak se mi to líbí, když to dělá přesně to, co chci. No, konečně zaklepal. No, bačkory neměl, tak zaklepal. Čím klepe duch? Řetězem. No a tady můžu přeskočit na ten kus najedno. Já jsem si měl dát u té truhly zvýšení té agility, když já jsem se tam pořádně ani nedostal k tomu. Abych mohl potom takhle na dálku, jestli to je tím. Jak chodím málo, tak to tady budu týden, než tam dolezu. Tak jak dlouho funguje ta agilita? Někdo vidí trošku. Navíc ten nejsilnější, což jsem já, jsem úplně vzadu, protože chodím nyní.
Kdybych si sežral něco. Zvyšuje útok. Defense, slepota, uchota. Snižování agility, jo, tak to nechci. Ani nevím, jestli to na to funguje, podle mě možná ani ne. Dobrý, nevím, jestli mám chodit k těm kytkám s tou ženskou, protože zase schytá jednu ránu a bude po ní. Úplně nejlepší strategie asi na ní. Na tu kytku hodím tu bombu, abych viděl, co to dělá. Získal jsem neba. A ninja tam běží na smrt. Se rozmnožte klidně, aspoň mi dáte více expů. Se budu muset léčit. Máme to sama snad. No, takže tyhle zelený se opravdu nemůžu hýbat. Měl bych na ní hodit radši tu kytku. Že radši jo, to nedopadne dobře. Ty jo, ale furt žije. No já ji musím nechat, aby ho zabila, aby měla expy. Já bych ho mohl dodělat, ale neudělám to. No jak. Na něj mám jít, zkusím to. To nebylo dobrý. To bylo přímo blbý. Já bych to zachránil, děláme toto. 48, tu další level. Sakra, kolik se jich tam rozmnožuje. Mám životnosti 15-24, sakra, tak málo. Tam je zrovna ninja, to se docela bojím. Nechám se tady. Mě trefil takhle do šikma. Já mám málo, já mám 4. Co na pokraji smrti. Ten to využiju takhle. Healing. To tady zkoušel. On uhnul. Takhle drzí ninja jsem ještě nebyl. Stop, tady radši zůstanu. 24, pěkně. A mně připadá, že ty rozmnožené kytky jsou takový tmavší. No, nějaký svitek jsem sehnal. Kde je? Já to si asi můžu vybavit potom. Jsou nějaký tmavší. Asi se mi to nezdá. Počká, se na to podívám. Tady ty dvě jsou světlý nalevo a tady ty napravo jsou tmavý. A nevím, jestli je to tím teda. Tam dojdu snad. Tady ještě zkusím zvýšit tu agilitu. Proběhnu teďka až úplně na konec s tím prvním. No tak teďka se rozmnožili a jsou oba světlí, tak nevím teda. To asi na chození nemá vliv, jak tak koukám.
teďka jdu po druhý. Takže bych jako chodil dvakrát. Místo jednou. Takže asi docela daleko, záleží asi na jakém prostředí jdu. Začnu tady kosit. 32 pěkně. Neba, neba. Další neba. Tak ale nevyleveli mi nikdy ty ostatní. Toho ducha musím nechat na ženskou. Krásně krájím. Poko toho tady nechám. Tohle tady taky nechám. Jdem tady. Udělám cestu. Ne, nezabij. Ježíš, ono zabil. Ten cvítek, ten mi bude něco v něčem pomáhat. Je. Yeah. To je tak krásné. Nikdy jsem neviděl les takhle zářit a živý a být živý. Nebo co to má znamenat. Jdeme dál. Ohle. Co je zase tohleto? Lesní víla nějaká, lesní duch. Čekal jsem na váš příchod. Ty jsi věděl, že přijdeme? Jo. Od té doby, kdy přišel... Od času tvého otce před 10 lety. Ty znáš mýho otce, on tady byl? Ano. Princ Seiry, což je tvůj otec. To je pravda, Arkův táta by byl král. Cože, co to je za řeči? Můžeš mi říct, proč odešel? Musím to vědět. Tvůj otec Joshua byl v nebezpečí. Byl napaden a nechán na pospas. Odplazil se do tohohle lesa, kde jsem ho vyléčil. Dobře. Nebych se asi dozvěděl, proč se teda nevrátil, nebo kde je, nebo co vlastně. Ne, všichni. Já jsem se vyděsil a zahodil jsem meč. No jako zajímalo by mě to, co tady všechno jde, ale abych to všechno tady studoval z té angličtiny. Peníze se 10x neláká. Počkej, ještě potřebuji to tolik vědět. Můj otec je pořád naživu. Vrať se sakra zpátky. Počkej. No to bylo jediné, na co jsem se chtěl vlastně zeptat, jestli je naživu a jestli proč se nevrátil a tak. Všechno jsem to odmačkal a teď na konci se zeptám na to, na co jsem se chtěl zeptat. Řekl, že tvůj otec
jednou najde cestu, aby se vrátil domů. Arku. Možná to bylo vodítko nějaký pro tebe. Pokud je tvůj otec pořád naživu, vím, že ho najdeš. Ale tady ho nebudeme hledat. Měli bychom se pohnout. Kromě toho začíná mít hlad. Nebude dobrý, když všichni umřeme hlady. Pravda. Máte pravdu. To říkám. Všichni bychom tady byli osamělí. Se staneme osamělými, vychladlými a hladovými. Musíme pokračovat. No, dobře. No a hrubák, Nikarus. Zase můžu do hrubáku. Ale já bych chtěl, já určitě musím zase zpátky sem se podívat, ale já se chci podívat, co jsem to dostal za ten svitek, jestli to je nějaký skákání do beden. Takže udělám tohle. Hit scroll. Přidává to útok. Jako dobrý. Ale to bych neměl si brát já, to by si měl vzít někdo jiný, já mám útok dobrý. Třeba ženská. No ale Poko má level 6, to je úplně blbý. Tak Poko. Tak no ale já bych chtěl zpátky. Já už to tady nechci znovu s tím bojovat. No hele, tady je něco ještě. Tam se nevšim. Hero Crest. Obnovuje manu každý kolo. A to si můžu vybavit i teď, aha. Zajímavý. Já tomu moc nepoužívám. No a já bych potřeboval tady jako se z toho dostat. I když vlastně nepotřeboval. Takže tohle jsme zjistili, jak to vypadá. A teda o tom něco řeknu. A pak ještě půjdu do toho... do té první hry a tam si načtu tuhle pozici, ale já si asi nenačtu. To asi nevyzkouším. Protože to je jiná hra, ta bude mít pozici někde jinde a to asi nevím, jestli půjde nahrát, to bych musel se v tom nějak zkusit pohrabat. No, můžu to zkusit, ale uvidíme. No. Takže za mě tohle připomíná mi to Final Fantasy 7, jak jsem říkal. Sice to není 3D, ale jsou tam občas ty filmečky, sice jich tam málo. Ale je to hrozně ukecaný, já jsem snad půl hodiny na začátku vůbec nic neudělal. A jenom jsem odmačkával texty. Maximálně jsem popošel z jedné obrazovky do druhé a to bylo všechno. Ale jako dobrý. Je to hodně příběhová hra. A přitom, když se bojuje, tak jsou tam teda ty boje na ty tahy. Trošku mi tam vadí třeba, že ty postavičky nemají sebe nad hlavou takhle tu životnost a manu. Tak tohle je sice teda obrovský okno, abych potřeboval, nebo nějaký ukazatel, aspoň abych viděl, jestli mají nula anebo maximum. Ale aspoň je to vyřešený tím způsobem. To asi bude zapnout někde. Že když už mají málo životnosti, takže jsou takový jako schlíplí. A vidím na nich, přímo na té grafice, že mají nějaký problém. Aspoň to, že mě to trošku upozorní, že už je s nima problém. Vadí mi teda, že jsem nepřišel na to, co s tou truhlou udělat, jak si ji sebrat. A hlavně teda, že ani nevím, jestli to jde teďka. Jestli to má jít nějak, jestli tady nevím jenom, jak se to má udělat, anebo jestli jde sebrat třeba až později, až budu mít nějakou jinou schopnost.
to tam bylo nějak jasně napsaný truhlu, teďka nemůžeš, nebo aby si si mohl vzít, tak musíš mít skákání přes vodu, nebo lítání, nebo něco. Abych to chápal. A takhle pořád jako vlastně nevím, jestli jí můžu nějak sebrat a neumím to. A nebo jí vlastně vůbec nemůžu sebrat, tak se o to ani nemusím snažit. Tak to mě na tom trošku znervózňuje. No ale jinak bude to asi dlouhá hra. Kor s tím textem, když by to člověk chtěl číst a opravdu si to překládat z té angličtiny. Nebo kdyby uměl dobře anglicky, aby to bylo v pohodě, ale když je to horší, tak to trvá díl. I když zase, kdybych to nečet nahlas, tak by to nebylo zase tak strašný. A ku podivu mě to bavilo. Ty boje jsou teda tahový, což mě moc úplně nevyhovuje, abych řekl pravdu. Kor, když ještě musím ovládat víc postav. Ale na druhou stranu na těch mapách, kde se bojuje, tak tam je docela málo místa. Kolikrát ty postavy se ani neprojdou, nejenom, že blokují jedna druhou, že nemůžou projít. Ale že nemůžou projít třeba tam, jak jsem chtěl z jedné strany jít k té truhle, tak tam nešlo projít ani, i když tam nikdo nebyl. Tak tam prostě nebyla dost široká cesta. No a ty boje, já tam mám různé schopnosti, které se ještě učím. Průběhem. Jak leveluju, tak se vždycky naučím nějakou, občas se naučím nějakou schopnost, kterou potom můžu použít a na to používám manu. A můžu používat věci z inventáře, který máme všichni společný. A tím pádem můžu si vlastně pomáhat, ale jak je tam toho málo místa, tak je to takový... Zase na druhou stranu, že je tam málo místa, je zase dobrý, že ty nepřátelé, pokud nejsou lítací, tak se ke mně úplně tolik nedostanou. A můžu je tak trošku zablokovat, takže mě úplně nemůžou obklíčit většinou teda. Takže je to taky výhoda. No, takže za mě pěkná hra, hrozně roztahaná a dlouhá by byla. Nebo je, určitě. Těch filmečků tam teda moc není, ale když tam jsou, tak jsou zajímavý. Třeba ten 20-patrovej vlak, jo, to bylo zajímavý. Že takový nestandardní věci se tam objevují. Takže to se mi líbí. Takže za mě pěkná hra. Ale super hodnocení bych ji asi nedával. To bych si to musel zahrát pořádně a třeba to dohrát. Bych viděl, jak mě to potom chytne. Třeba by z toho bylo druhý fantasy. I když asi ne. Ale má to docela podobné věci. Třeba ty kouzla různý. Nebo ten meteor, když tam hodím, tak to udělá takovou animaci, že celý meteor přiletí na celý obraz. Sejme toho nepřítele. I když moc silný mi to nepřišlo. Takže nevím, jestli třeba častým používáním se to nevyleveluje taky, že by to mohlo být silnější potom. Protože jestli ne, tak nevím, jaký to má význam, protože moc silný to není už teď. A když chodím na silnější a silnější nepřátelé, tak pak by to bylo úplně k ničemu. Takže asi to nějak levelovat může, anebo časem se to třeba, když zvyšuju si levely, tak potom to taky postoupí třeba na další level a bude to silnější. A perfektní je tam to ukládání na tu kartu, protože to je okamžitý, to jsem snad ještě neviděl na PlayStationu, že by se takhle rychle ukládala hra. Ale ještě něco jsem k tomu chtěl říct. Strašně důležitýho a teďka nevím co. Bylo to tady z toho bojiště. Je dobrý, že tady na ně můžu útočit třeba i zezadu a bere to v potaz, že oni na mě jako neútočí potom zpátky. Co jsem tady chtěl, sakra, 16. level už mám, a tenhle má 6, o 10 levelů víc mám. 6. jenom start, tady mám statistiky, meč, no tady jako nezjistím, tam jsou nějaký, to by bylo asi v manuálu, no. Co znamená ten meč 10, to je asi útok, že mám 10, kouzlení mám asi 8, tam je chození asi 4, obrana asi 8, a nějaký čas 425 co 800, to teda vůbec nevím. Pod tím časem, co to je? Nějaká bota na péru, to bude asi skákat? To je možná ono, když si to vylepším, tak to budu moc skákat dál a skočím až na tu bednu, možná, si myslím já teďka. Na P
Vpravo od toho skákání, to teda opravdu nevím, co je. Potom je tam zase nějaký boj, jedna, tak to taky nevím. A pak je tam nějaká bomba v ruce, to je asi házení. No a ještě bych tady mohl zkusit hodit tady to zpomalování, přátel, jaký to má efekt. Asi jsem to ještě nehodil určitě, ale já tam můžu hodit i do dálky. No, ale musím tam mít ten cíl, když tam nikdo není, tak to asi hodit nejde. Tam nehodím. Ale tak já ještě to odehraju kousek, abych viděl, jak, co to udělá. Sebevrah. Tak a teďka zpomalení. Jsou efekty. Strašně rychle, ale zmizí ten text, ten efekt, který na něj použiju, takže ani nejde přečíst. By tam mohlo být trošku díl, abych zjistil vlastně, co mu to udělalo. Když já vím, co na něj kouzlím, ale zase nevím. Taky by mi to mohlo prostě tam být díl, abych to stihnul přečíst, no, co se vlastně stalo. No, ale to, co jsem chtěl říct tady o tom, to teda asi už neřeknu, protože si asi vzpomenu, jakmile ukončím to video. No nic, tak za mě je to docela pěkná hra, kdybych se do toho zažral víc, tak určitě možná by byla i super. Možná no, no. Ale dám jí hodnocení spíš průměr teďka, tady z toho, co jsem si odehrál. No a teďka bych teda zkusil načíst tu pozici. To budu muset chvíli laborovat. V té první hře, co jsem spouštěl. Takže já to takhle vypnu. Teď budu tajně laborovat. Takže já musím jít do toho emulátoru a najít tam uložený tyhle ty pozice. Takže vlezu do emulátoru. Což je jaký emulátor? Máme to tady, nemáme. Ten emulátor, tak to se musím podívat do nápovědy, hned to vím. PlayStation je Mednafen. Jenže ten je pro víc platform právě, takže já musím zjistit, pro kterou to je. Takže ještě jednou do nápovědy. Takže to je to PC Engine, Game Boy, Lynx a PlayStation. Zkusíme PC Engine. Jo, je tady. Tak tady budou někde savey. Tady to je prázdná složka, tam nic nebude. Snaps, tam taky nic není. MCS, memory karty, tam taky nic není. Tak MCM, taky nic. Sakra, bude to tady vůbec někde. Cheaty, firmware, dokumentace, tady je nějaký B, ajajajajaj, tady jsou generované složky, takže já to nenajdu, podle datumu. Složka, která byla vyrobena, proč se to nesrovná? Dneska je 19. Takže složka, která má datum 19. 10. 19, 10 tady. Doufám, že je to ono. Nějakých 7 souborů, který mají 0. Tak to asi ono nebude. Ono taky je otázka, jestli se to vůbec ukládalo, když se to ukládalo tak rychle. Tak kouknu se ještě na jinýho. 19, 10, 19. Proč nejdou složky seřadit v Total Commandru podle datumu? To je divný. Tady něco je. 19.10. To samý.
Tak to asi mám smůlu. To mám bohužel asi smůlu. To asi nevyzkouším ten turnaj v té první hře. Mě docela zajímalo. Ještě jednou si to tady projedu, ty složky. 19. 10. A ta druhá, jestli to nebyla ta samá, nebyla. Ten asi 10. 1940 a 1910. Co to má znamenat? Každopádně mají tam nula velikosti. Takže to je o ničem. No, tak to je blbý. Tak já nevím, kam se to ukládá. Tak to bych musel laborovat ještě víc. Tak co já s tím udělám? Budu laborovat mimo záznam a normálně vylosuju další hru. A příště uvidím, jestli to vylaboruju, tak o tom udělám nějaký video a načtu to tam. Takže já jdu losovat hru na příště. Tady si to zapnu, posunu si kameru. Tak. Takže nejdřív vymažu ty hry. Takže Creative. To jsem nevymazal minule, takže to vymažu teď. Toto. Vojáč. Jak to, že to zase tady něco nedělá, co to má dělat? Já nejsem přihlášený, ježišmarja, já jsem použil nový prohlížeč, kde konečně fungoval ten losovač, i když tam zadám 3000 nebo 4000 řádků. No, takže já to nevymažu. Takže to budu muset vymazat zase mimo video. Takže já tady neudělám nic. Tohle taky nemůžu změnit teďka, takže, ale můžu si to skopírovat a vylosovat to a musím to pak udělat mimo video. Takže sem to vložím, platformy a vylosuju platformu pro příště, ze který budu hrát. A je to PlayStation. Ten se nějak uchytil. Tak a z PlayStationa jsou tam, doufám, že nevylosuju, nebudu mít takový štěstí, že bych vylosoval to samý. Musel jsem použít prohlížeč. Ani nevím, jak se jmenuje teďka. Brave. Prohlížeč Brave. Protože použil jsem, zkoušel jsem, jak mi to tady minule nešlo nastavit, ta Amiga. Protože se to přerušilo v půlce načítání. Tak jsem použil. Takže Firefox to přerušuje. V Google Chromu mám všechny. Ten používám normálně, takže tam mám hrozný bordel v těch složkách, takže tam to nechci mít. Chci to mít tady takhle zvlášť, abych tady měl jenom tohleto, co použiju tady pro ty videa. Edge, tam to taky nešlo, to jsme zkoušeli minule. Potom jsem si nainstaloval Operu, tam to dělalo to samý, že se to, jako ve Firefoxu, že jsem tam vložil tady ty možnosti na losování. A ono to chvíli myslelo a pak to přestalo dělat úplně všechno, přesto že se to přeruší. Ale když jsem to tam vložil asi čtyřikrát, tak jednou se to tam vložilo, ku podivu. Nevím proč. A pak už zase nikdy. No tak jsem hledal další prohlížeč a našel jsem Brave, což vypadá, že je jako úplně normální Chrome, akorát předělaný a v něm to zase funguje. Takže můžu losovat. Takže hru, kterou budu příště hrát, se dozvíme právě teď. A bude to... Rival Schools United by Fate disk 2. Se nějaká složitost. Evoluční disk. Nějaká škola. Nebude to nějaký sport. No, uvidíme.
Takže radši další budu se soustředit hodně na další náhradníky, jako teďka to vyšlo. I když ani vlastně ono... Jo, vyšlo. Teďka jsem použil náhradníka. No nic. ECV Anarchy Rules. To nevypadá jako nějaký moderní oficiální název. To zase vypadá, že někdo dělal něco na koleně. A druhý náhradník. Buster Bros. Collection. Zase nějaká kolekce. No. No uvidíme teda, jak to dopadne. Tady v tom odkaze se můžete najít seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Je to i jako klikací odkaz pod videem. Případně si tam pořídit odměnu a podpořit mě a zároveň podpořit i nějakou platformu, která se bude losovat častěji. Případně objednat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště já budu hrát zase z PlayStationa nějakou specialitu, ale ještě možná předtím zkusím, jestli se mi povede načíst ta pozice nebo ji vůbec najít někde a načíst v té první hře, tak aby jsme si ukázali, co to vlastně bylo, co se tam dělo v tom turnaji v této Arc de la Collection Arc Arena Monster Turnaj. Ale jinak potom budu normálně hrát tady Rival Schools, nějaký soutěže mezi školákama. United by Fate. Disk 2. To zase bude na prvním disku něco jiného a na druhém taky nějaká jiná strana možná. No uvidím. Protože teda vůbec nevím. A potom tenhle druhý název, náhradní, kdyby tohle to bylo divný, tak tohle tomu moc podle mě nepomáhá. To bude nějaká hra dělaná doma. Asi si typuju takhle. A tohle to už vypadá líp, ale taky nevím. Takže jsem zase, nejsem o nic chytřejší. Tak uvidím, co to bude. Jestli ten disk 2 vůbec bude načíst bez toho disku 1. Někdy to jde. A když jsem to tam nechal, tak to asi mělo tak zvláštní název, protože ono to ještě pokračuje. GR2 certifikát, jo. To radši nechci, nebo mi to ještě spadne a pak už to nezjistím. Takže příště zase na PlayStationu.